A bylo startováno, já předpokládám, že určitou tendenci u těch nejmenších samozřejmě necháme. A rozchlapa číslo 3 na 100 metrů. Dráha číslo 1 Ačko, Mateo Hager, Bčko, Josefína Pospíšilová. Dráha ještě jednou tady poslouníte všichni, je třeba si vyzvednout, myslím, že jazyky chcete a s tím potom jedete. No a než jsme to dopovídali, přece jenom si tady rychlejší rozklady, vítěz bude na dráze číslo 7, nebo vítězka, vítěz, no a samozřejmě asi bude ta realizace. Ačko Julie Pičišťová, Bčko Ivana Hladovcová, dráha číslo 6 Barča Koslánová Ačko a Bčko Míša Hořejší. Dráha a dáme si rozkladbu číslo 3. Dráha číslo 1 Ačko, Josefína Vojtěchová, Bčko Barbora Antošová. Brilantní start a samozřejmě budeme sledovat jejich výkon, protože tady by se mělo jednat o tu nejrychlejší rozplavbu. Metrovou vyvěšenou, tak kde pak to budeme mít úplně nejméně. Černá zelená nebo čepička, zatím je to skoro nerozhodně. Ten druhý se uvidíme, jak bude čas a 200 metrů. Dva 13 a ještě Moje Groskoho. Dráha číslo 2 Ačko. Odstartováno a naši stateční sportovci Marek Čimíček, Karel Motný a Ivo Budil. Dráha číslo 3 Ačko Petr Schubert, Bčko Denis Kredla. Dráha číslo 4 Ačko Jan a Bčko Aneta Podlahová. Tak to bylo krátké prostřelení těmi kategoriemi, které přijdu na pořad za něj. Metry pro Marka je třeba dát Alín. No, dobrý. Dal jsem si takový rychlejší plavec, takže mám teď 4 kilometrů až. Dal jsem si na ty běhy. Dřív to bylo A na druhé straně v dráze číslo 8 Ivo Budil je také v cíli. I pro něj potlesk. Číslo 3, dráha číslo 1 až. Tak nám sem přineste na to naše technické pracoviště. Start proběhl v pořádku. Karel Rimeš, teď je Spartak Třebíč. Opět vzorový start.
Ještě jednou připomínám, že to je poslední rozplava na 400 metrů a my se podíváme, kdože se nám představí. Na 200 metrů. Druhá rozklapa byla odstartována a já už tady mám asi 1000 metrů, zhruba do 14 hodin 50 minut. Distance 3000 metrů je situována zhruba na 15 minut a nevím, spustíme distanci 3000 metrů. Číslo 3, Jana Jeroušková a Kahálová metry pro borce z rozkladby číslo 2. A máme připravenou rozkladbu číslo 3. A byla startována předposlední rozkladba dnešního dne, distance 800 metrů. Kolení té mokré disciplíny, které ani do 5 nepočítám, teď už tedy. Jak jsem řekl, 4, skoro 3 závody. Dvojka Pavel Pata, Martin Bednar, trojka Martin Řemera, Petr Kučera, 4 Jakub Hovara, Honza Volár, 5 Honza Čeluska, Tomáš Řenč, 6 Jakub Kršňák, Lukáš Kočar, republiky Akvatonu pro rok 2013. A možná také absolutní vítěz. Uvidíme. Prostor má zase. Díky. Občerstvení pro všechny závodníky, které nějakým způsobem nestihnou, tu studené. Ještě jednou připomínám, že jsme na svůj závodnictví čili urychlete to, abyste se stihli občerstvit, strávili jste to, co do sebe dáte a neměli jste. Díky za to, že jste ukázání a děkuji personálu pračníkům a hlavně. Zelenou boudou na tím posledním. Toto kluci a děvčata 12, 13 let, 14, 15. Ty a... Já jsem sem jet nechtěl, ale to jsou kosmické maximálně dávali pozor, fotbalový plac, to je tak, že teď tady naděkám. Zatím je k dispozici komeno a zejména tehdy, až už tady ten stan bude a bude patřičně zásoben.
hodinu metrů. Anna Míša Rejková, Barbara Tošová, Marie Vodáková, Anna Hrdličková, Vendula Pitková. Pokud se chcete nervózně rozběhat, tak tady mimo stadion je tam. Díky za pochopení. A bylo zaháno. Jak vidíte, tak je to našlapáno ve vteřinách a děvčata vybírají a samozřejmě mají dostatek času na to, aby si s tím pořadím, které bylo na začátku, nějakým způsobem poradili. Mají před sebou 2000 metrů, stejně tak to bude u následné skupiny ta sama. To mají vidět, to není problém. To mají vidět. Tam opít cedule! Jo, opít cedule! Dobrý to je, Číslem 138 Klára Závodníková je vítězkou té úvodní kategorie na místě 109, 151. Diana Třebická a 151 Karolína Šimková. A v tuhle chvíli už se na Petru nikdo nevejde. A postupně do cíle bojujeme o i posledních metrech. Výborní děvčata předvedly kvalitní. Je tady za brankou postaven vozí sám. Pořád je někde zalezlé. Kalendář Tomáš Urban, Míra Ulrich, Jakub Lahoda, Jakub Spáčil, Matěj Burian, Matěj Neuros. Poprosil, pokud je to jenom trošku možné, abyste šli spíše na tu tribunu. Dochází tady k přecházení. Se za tu bariéru, zejména při tom doběli. Právě. 5, 4, 3, 2, 1 a start. Tady vidíte, jak je to maximálně naskládáno ve vteřinách, kdy je tam odborka, samozřejmě 10 až 20 vteřinová, ale ve většině případech je to opravdu natěsno. Ale kluci mají čas to rozvat právě na té distanci 2kilometrové, kdy se samozřejmě s tou ztrátou dá ještě něco udělat a vylepšit si své postavení. Se posunovali do toho pořadu. Takže to vyšťavili na začátku. No, zatímco máme ty nejlepší už na...
A velký boj. A druhé místo, startovní číslo 133 a 135. Tomáš Bojhar a tady se bojuje o 4. 5. místo až do posledního metru. Krásný závod tady kluci předvedli. Tak jak jsem chválil děvčata, nezbývá mě nic jiného, než pochválit ty kluky za předvedený výkon, kdy se bojuje až do posledního metru, včetně tohoto borce s číslem 139. Hezky, Jirko. Celá skupina, každé písení dobré. Na mistrovství republiky se nesejdete pokaždé, je to vždycky okázalá záležitost a výsledky pak hovoří sami za sebe. Jsme to úplně 56. Pojď! Kdo z koho? To bude snad mrtvý závod a přece jenom se rozhodlo až na té pokydení šachovnici 159 cíly. Pojďte nám k tomu koverci, jo? To máte čipy na noze. A opět souboj až do posledního metru. Ač je menší, ale opět čilejší. 114 cílí přehled o všem dění, které tady probíhá. Tisku koncu, aby zrovna věci dali na tu protilevou rovinku. Do zátočení, kde budeme startovat. V momentě, kdy to vaše jméno Startujeme za 1 minutu. Minuta do startu, jo? Děvčata, slyšíte? Tady na ten Pellegrinovi první, takže Tam bude 0, tak Skočí tvoje jméno. Ty jsi Poslední už to odsejpá. Jeděli! Jeď, Marunko, jeď, plnou paťáku a jeď! Teda, holky, vy jste šikovní, já čumy. Takhle bych to rozuměl. Hop. Běž, hop. Jedna, dva, tři. Ten vyčte. 40 lidí na kalkulačku. Dodržela se časový harmonogram, alebo ne, prosím vás. Služevský, Hrdlička, semhle, do fronty za ním. Matěj Služevský, Jakub Hrdlička, Vojtěch Cihlář, Erik Trostína, Adam Mudřík, Jarka Šupička, Jakub Cihlář, Roman Matějček, Richard Vník, Hop. Makej. ještě a ještě to. V průběhu už kluky se rozvěří to napovali. Předpokládám, že 10. odevřeli závodnické čety. Oproti dostali krásné vzpomínkové tričko, které bude připomínat ty, kdo byli v Praze a kdy se zúčastnili mistrovského závodu. Zůstanou všichni na místě s tím kilometrem, který je jim předepsán absolvování. Přidej.
Tak, dostat do celého závodu ještě tady. K tomu nejlepšímu s číslem 50 Matko Hrtan. Bude mistrem České republiky v akvatlonu. Druhé místo 29 a 39. Ani neplavé, dobrý v pohodě. Já jsem na mobilní telefon. V pohodě. 3, 2, 1, hop! Když to půjde na první. Jo, dobrý. Dávej. Hop. 1. Hop. Hop. Tady mají před sebou ještě nějaký ten běžecký okruh, pak bude teda následovat. A tady děvčata budou nepochybně bojovat o další umístění a do posledního kruhu další 3-4 děvčata, čili o vítězi by se dalo říci, už nebudeme pochybovat, to už je jasné, ale jak to bude na druhým, třetím místě. A startovní číslo 251 cíly, to znamená, že už známe vítězku. Patrčková, vítězka kategorie dorostenek, čili mistryně republiky akvatlonu pro rok 2013. 236, Pavlína Poláčková, druhé místo. A další 3 děvčata už jsou v té cílové rovince a upraví poslední metry z těch 3 kilometrů, které byly na samé její soupeřky. Ještě jsem zastihl 233. Anna Kárna. Tabulí. 5, 4, 3, 2, 1. Mrda. No, tam jo, nebo to běží, tady už tady mač jeden taky kolik, jo. Může jdete za ním těsně, jo. Tam bude chodit tady ne, to mi radši mlčí. Která je předepsána na 3000 metrů pro dorostence a juniory. To jsou jeho partnerky, soupeři, Hop. Připravit, hop. Startovníce opět na tom kartonové oválu pěkně natáhlo a pořád pro následovatelů Jakuba tak trošku nahání, kluci mají dokonce ještě Drž tempo, jo, drž ho. Vojta Sommer také 3 běžecké okruhy, Michal Švorc 3.
ještě tady v cílové rovince už vidím lídra dnešního závodu v kategorii dorostu a juniorů. Tak a za chvilečku bychom měli přivítat lídra dnešního závodu. Z toho No a 41. 244 Lukáš Červenka, krásné třetí místo, Eon Triathlon Team. Tak to byli všichni 3 junioři, uvidíme, jak to dopadne v kategorii dorostu, pokud to dokážu rozluštit. 211. Vojta Sommer, vítěz kategorie dorostu, SK Slavoj Praha. 229 a 222. Václav Legeda a 229 Vojta. Čapíč. Michal Švorc, krásné druhé místo v kategorii dorostu. 203 Šíly. Lukáš Slák, taky kategorie dorostu. Ale to není v tom ústředí důležité, to jsou zcela oficiální výsledky. Výsledky jako takové samozřejmě budou oficiální, až projdou naší počítačovou technikou a na vás chvíli seznámím, i když napřed se budeme moci zkontrolovat právě tam, kde máme tu informační tabuli, kde jsou informace k dnešnímu závodu, kde jsou výsledky předcházejících kategorií. To všechno je dnešním závodem souvisí. Za čas se závodníka zpamatoval a odrazil nebezpečný útok. Měl soukromý kamaráda, takže konec už dostal to, jak se nakonec byl úspěšný a Všichni ostatní koukají na monitor. V momentě, kdy jejich jméno je v první řadě 0,3, 0,2. koridory a díky za pochopení. A ještě jedna technika. 5, 3, 2, 1. A v tuhletu chvíli byla odstartována kategorie žen 5000 metrů. Díky moc, že se pohnuli ledy, kry a tak dále. Ještě jednou apeluji na naše muže. V tuhletu chvíli jsme odstartovali ženy. Nehulince tyto zkušitelnice. Díky jim bude 5000 metrů. Samozřejmě nemůžete počítat časem výsledky, ale které se přijela se nějakým způsobem zúčastnit a soutěžit se svými vrstevnicemi, zkrátka dobře popravte na trati o co nejlepší výsledek. Vyhrát může jenom jedna, ale zúčastnit. No a tady už tak prosím, kdo můžete, tleskejte. Rozesmátá, spokojená Petra Kužíková. Vítězka třetího závodu Českého poháru tady v Praze a samozřejmě také mistryně republiky v akvatlonu pro rok 2013. Blahopřejeme a samozřejmě ještě jednou druhá třetí místo 312 a 304. Kateřina Hálová a Jana Jiroušková. Děvčata, blahopřejeme.
Třetí 343 Marča Haváčová, šumavský triatlon. Celkově absolutní pořadí čtvrté místo. Janovská kapka. Píše, ale my v cíli máme Šárku. Lancmanovou triatlonu. Za minutu 40, jo? Tak já předpokládám, že už ty dva koridory budeme mít brzo skonsolidované a chlapy vypustíme. Jak na bazéně, jak na druhé, tak Tak bylo odstartováno a v tuhle chvíli už se nám tady prožene do toho prvního okruhu, protože byly úvodních 200 metrů a pak se trvá nabíhají ty jednotlivé okruhy. 309. Povada. Vedoucí závodník po úvodní plavecké části v druhovém kolovém ztrápení určitě dojde ještě k přesunu pořadí, ale na to si počkáme až do samotného závěru. tohle navrubila, jo? Petr Kučera, Honza Volár. Tak 10 běžeckých okruhů, ale Volár a Kučera už se na ní zlehka dotírají a za chvilečku z toho budeme mít docela zajímavou pojící závodníky a uvidíme, zdali to běží pospolu. Pojď Martin, to je ono, pojď. 13, to je ono. Na druhém místě Martin Děknár, třetí Volár, čtvrtý Volár. A zcela suverénně už běží lídr závodu Honza Červíčka. Dávej teďka. 4 běžecké okruhy a čekáme na jeho plno. Martin Děknár teď probíhá do dalšího kruhu na druhém místě. A Lukáš Kočák se probojoval na třetí průběžné místo. Opět lídr závodu Honza Čelůstka 3 okruhy s komfortním náskokem. Lukáš Kočák a Honza Volár zůstali. Do běžického okruhu. A vítáme nového mistra České republiky v akvatlonu Honzu Čelůstku. Blahopřejeme k dosaženému výsledku a myslím si, že to vzal docela rezolutně do svých rukou. Nastartoval, ale za ním s 322 Martin Děknár, krásná stříbrná medaile. Pro třetí místo si nakonec běží nejlepší plavec Honza Povada s číslem 309. Bramborová medaile tentokrát je to startovní číslo 305. Páté místo 357. Nedokážu teď definovat všechny. No a samozřejmě šesté místo ještě olympijsky dotované je připraveno pro Lukáše Kočaře s 322. Krásné 7. místo pro závodníka s číslem 320. Ještě jednou připomínám, že na trati krom těchto kvalitních závodníků máme další závodníky, kteří Možná trošku, jo, protože to plavání jsme teďka mu zatrénovali, protože jsme v teple. Bude tížky se vejde ještě 319 a podle mě 10. místo.
zase Horátka, který už má pětě odpracováno. Předpokládám, že kluci budou spokojeni, protože konec a pak ještě rychlost na střešnou. 301, v tuto chvíli taky co závodníků 350, 355, 342, naši běží do bojování. Sil do pořádné antré! Poprosil bych naše spolupracovníky z počítačové anabáze, zdali bychom nemohli dostat podklady pro žákovské kategorie. Místo, kterou dotuje cestou. Co chcete? Medaile, diplom, všechno rozdáno věcné ceny. Děvčátka, my moc děkujeme a ještě jedno jim zatleskáme. Čekali na to, co se Měrďa. Horák! Druhé místo, stříbrná medaile. Hinek Hrnička, Triklub Vajgár Jindřich Hradec. Tu je Terezie Kinderová, plavecký klub Jindříkův Hradec. Zlato, stříbro, bronz, rozdáno děvčata. Druhé místo, respektive třetí místo, Jan Toman, moderní pětiboj Dukla Praha. I mě se to plete. Místo Mato Hrtán, Larynx tým Bratislava. Doufám, že jste pochopili. A to proto, protože... Tak určitě jste pochopili, že mistrem České republiky pro rok 2013 Toman, moderní pětiboj Dukla Praha a bronzová medaile David Macek. Upozorníme, protože voláme novou mistryni republiky, žákyně 12-13 let, Adrianu Ondráškovou, triatlonový sportovní klub České Budějovice. Tak to jsou tři nejlepší. Stříbrná medaile Diana Třebická, Eon Triathlon Team. A do popředí si pomáme vítězku této kategorie. To zlato a bronz nám nějakým způsobem zbývá. A mistr České republiky se jmenuje Honza Zajs, KMP Kladno. No, prostě, kde jsou fotky a text? A pojďte si představit,
Mistryně republiky v kategorii dorostenek Evu Krčkovou. Opět Ekol tým. Tak přátelé, to jsou 3 nejlepší dorostenky. Děvčata, děkujem. Mistryně České republiky v atlonu juniorek se jmenuje Tereza Simonjanová, USK Praha. Tak to jsou 3 nejlepší juniorky, 1., 2., 3. místo, děvčata moc samozřejmě. Brno! Tak to je kategorie děvčat 20 až 23 let. Díky moc. Tak děkuji, děvčata, nezapomeňte příští týden, že byste měli zajet do Liberce a mistrem republiky se v této kategorii stává Honza Čeluska, Labe Triklu. Pánové, děkujeme. To nefunguje, jo. Tak to je kategorie krásných žen. A to jsou právě tihle chlapy a jeho jméno Roman Pech. To není on, ale. To je pravda. Finance si vezmete proti podpisu, aby nás finanční úřad nesežil. Poháry pro absolutní vítěze a my ještě potřebujeme jeden. Přátelé, ještě jednou potlesk pro naše 3 chlapáky stateční.
Tak my přátelé děkujeme cestovní kanceláři, ale se... Budete